ak dovolíš, ja som ti to Dovolím vždy. Ďakujem za dovolenie. Ja som si dovolila ti poslať 2 obrázky o udalosti zo včera, ktorá sa stala. Či poznáš, či si pamätáš toho pána? Zomrel v stredu, čiže včera vo veku 76 rokov. Jo. Pamätáš si ho? Tohoto? Áno, áno. A prečo si tam dáva tú rukavicu? No ak dáš ďalší obrázok, tam je inak, že vítame ťa. No, vítame ťa. Tuto je podrobnejšie. O.J. Simpson. Áno, áno, áno. Priamo. To bola veľká fotbalová hviezda toho amerického ten pedofil, ne? Nie. Tento nie. Ne? Toho nestihli ho obviniť, veď bol v base. Jo. A jo, vlastne, pamatujú si, no? Pamätáš si, tam proste on bol profesionálnym hráčom amerického fotbalu a bol obvinený a ja teda som tam nebola, neviem, ale je to veľmi čudné, ak by to on nebol spravil, lebo veď už len to, že si dovolil potom napísať knihu, že čo ak som to spravil. No a táto konkrétna rukavica, tam išlo o to, že on pri tom, ako doslova poviem, že popravil tú svoju bývalú manželku a jej nápadníka, tak mal tieto čierne kožené rukavice alebo rukavicu. To teraz nejdem hovoriť, či množné číslo. A toto je moment, kedy na tom súde si ju naťahoval. Lenže, keďže rukavica bola kožená a bola umytá z tej krvi, tak ona sa zbehla. A tým pádom to bolo pre neho ako poľahčujúca okolnosť a bol prepustený. Proste nebol za to odsúdený. Ale po nejakom čase, zhruba po 10 rokoch, sa dopustil trestného činu, kedy v Las Vegas v hoteli boli jeho ako memorabilia, proste lopta, dres, takéto pamiatky vystavené. A on, keďže to malo byť vyzdražené bez jeho vedomia, tak on aj s kamarátmi tam vtrhli, ozbrojení a bejsbolové palice a to jednoducho akože ukradol. No on si to vzal naspäť. Ale tí poriadatelia dražby, čo mimo iné bol otec práve toho zabitého, poviem, frajera tej jeho bývalej manželky, tak ten ho dal za x tých trestných činov alebo priestupkov, ho dal z toho obžalovať, no a nakoniec sa za to dostal do basy. A bol z basy v 2021 prepustený, no a žil v Las Vegas a keďže musel mať v sebe dostatočný počet ihiel, tak následkom toho na rakovinu zomrel včera. Vo veku 76 rokov. Jo. No vidíš. A teraz ty niečo príjemnejšie. Jo, no příjemnější, víš co, já jsem neměl připravený jakože úplně příjemné zprávy. Toto například, toto je, abyste viděli, toto je oficiální ORF, jo? To se jmenuje Rakouská veřejnoprávná televize. Ano. Tak tady dala, to už je 25. března, ale tak prostě člověk nestíhá, když mám jednou za týden a potom máme takový dlouhý debaty, tak potom prostě nestíhá to dávat furt hned okamžitě. Ale pustím tady jedno krátké video, který oni tehdy ukazovali a to ti zůstane stát dech a to dali úplně do vedlejší věty. Takže já budu překládat. Haben Sie schon einmal den Begriff PFAS-Chemikalien? Už jste někdy slyšeli jako že by pojem PFAS-Chemikálie, PFAS, Chemikalien. Gehört. Das sind Stoffe, die in vielen Dingen zu finden sind, die jeder von uns zu Hause hat. To jsou látky, které se najdou nebo nachází v mnoha věcech, které máme doma. Also nämlich Wasser, Fett und Schmutz ab. Die Chemikalien haben aber... Protože oni odpuzují jako že by vodu, tuk, anebo i jako špínu. Auch eine problematische Eigenschaft. Čistiace prostriedky. Ano. Aha. Ano, jo. A oni mají ale i jiné účinky. Bauen sich kaum ab. Oni se prakticky nedají zničit. Oni jsou prakticky nezničitelní. Deshalb heißen sie auch Ewigkeitschemikalien. Kvůli tomu se taky říká, že chemikálie na věčnost. Wie stark Vorarlberg damit belastet ist, haben wir uns einmal angeschaut.
Toto očividně je regionální televize v Vorarlbergu, to je ta část Rakouska, která hraničí se Švýcarskem. A jak jsou těžce odbouratelní, tak na to s tím jsme se zabývali. Sie sind wasserabweisend, ölbeständig und feuerfest. Takže oni jsou voduodolní, nebo jako odpourají vodu, proti tuku a proti ohni. Wundermittel wurde PFAS vor 80 Jahren von der Industrie erfunden. Průmysl ho vynalezl před 80 letech jako zázrační látku. Verwendet wurden sie deshalb fast überall, unter anderem in Elektroautos, Kvůli tomu byly použité prakticky všude, například i v elektroautách, Textilien und in FFP2-Masken. A i v FFP2 maskách. Aha, no výborně. Jo. Ihre Robustheit macht sie auch zu einem Problem. Jejich říká se robustná stránka? Robustná, velká, může být velká. Ne velká. Robustnost znamená, že jako nezničitelnost. Jo? Robust znamená, že jsou prakticky velmi odolní. Že dělají... Je nezničitelné v přírodě, alebo neodbúratelné. Nedají se je zbavit. Dělá z toho velký problém. Sie lassen sich vom Boden, vom Trinkwasser oder vom menschlichen Blut nur schwer entfernen. Ze země, z vody, anebo i z lidské krve se dají velmi těžce jenom odstranit. Viel PFAS im Körper kann auch für uns Menschen bedenklich sein. Mnoho toho PFAS v našich tělech může být i pro nás lidi velmi nebezpečné. Es wirkt beispielsweise auf die Cholesterinspiegel, also auf den Stoffwechsel. Například to působí na cholesterinský jako ladinu. Es wirkt auf das Immunsystem. I na imunitní systém. Indem es zum Beispiel Antikörperbildung. Například i vzhledem na tvoření protilátek. Nach Impfungen reduziert. Například po očkování redukuje tvorbu protilátek. Es wirkt auch auf das Geburtsgewicht von Kindern und letztlich. A má to i vliv na váhu dětech po narození. Auch das muss man halt sagen, es ist zumindest bekannt, dass es auch ein Krebserregerspotenzial dieser Stoffe gibt. A má to i rakovinu tvorivní potenciál. Takže to je jenom vedlejší věta, jo, v nějakém pořadu u ORF, ale je to součást FFP2 masek, který nám tlačili na hubu, jo, jen tak, jako to není dobrá zpráva, musím se přiznat, jako to jsem jako nemyslel jako dobrou zprávu, ale mám i dobré zprávy. Mám i dobré zprávy, Marto, a možná i Marian, pokud to ještě je, pokud ještě nezaspal. Tady například Epoch Times hlásí, že Anwalt, teda právník, zveřejnil 45, to ještě není dobrá zpráva, pardon, 45 nejnebezpečnějších čísel šarží od mRNA. Nebezpečný čísla šarží Pfizer, tak si můžete zkontrolovat ty, kteří teda podlehli, a myslím, že mezi našimi divákmi je jich velmi málo. Tady první injekce, tady nebudu číst ty čísla, tady to je od Pfizeru, tady nejnebezpečnější čísla od Moderny. To jak si furt lidi mysleli, že jak to je moderní, že? Přitom to znamená modifikovat RNA. Jo? A potom tady máme prostě potom jako pomoc pro poškozený od očkování, tady se můžou tady hlásit. No tak to taky ještě není dobrá zpráva, ale teď mám dobrou zprávu. Velmi dobrá zpráva je, že turborakovina teda se neskutečně šíří, ale Johnson & Johnson právě už uzavřel nákup $2 miliardový o Ambrx, to je protirakovinová látka. Johnson, já jsem myslel, že už zkrachovali, protože proti ním běžela ta velká USA státní žaloba kvůli těm práškům na baby prdelky. Baby powder, který zmrzačili milionů dětí. Ano. Ale očividně Johnson stále ještě funguje a teď se starají o turborakovinu. Jo? Ano. Business. Jinak Johnson samozřejmě nejsou jediný. BioNTech tady, tak už je tak daleko v jeho vývoji očkování proti rakovině.
Áno, áno. Veď Zdeněk si myslí, že to je náhoda, aby kráľovská rodina v Anglicku oznámila, že 3 členovia majú rakovinu naraz. Jo, já jednou, že? Karol, Toto je Ugur Katarína. Sahin. To je, Tento Turek je předseda představenstva od BioNTech, Biological Nanotechnologie jinak, jako abyste měli biologická nanotechnologie. Vy máte rakovinu od očkování, my máme očkování proti rakovině. Není to top business, není to top business a ještě to jeho oblečení se mi líbí, to je samozřejmě pecka. Ano, ano. A samozřejmě i Moderna, tohle to už dokonce už je od prosince, tak i Moderna už od roku 2025 podá očkovací látku proti, samozřejmě všechno na bázi mRNA, proti rakovině na trh. Áno, presne. Veď o to išlo. Zdeněk, veď oni museli najprv vyrobiť pacientov. Přesně. Tak. No a keďže ako jeden z nich je ten O.J. Simpson, ktorý, to som zabudla dodať, mal takisto turborakovinu, no tak potom, čo chceš? Keby bol počkal, ešte ho mohli zachrániť. Jo, vidíš. Ještě by vydržel nějakou dobu, než mají turbo rychle zase, během pár měsíců vytvořenou normální novou mRNA vakcinaci proti rakovině. Tak, tady toto je pro konečně dobrá zpráva. Konspirační teoretiky absolutní top zpráva. Tady tyhle ty pruhy, dámy a pánové, jak jsme si vždy mysleli, že jestli jsme zapomněli od našeho mládí, že nebe mohlo vypadat tak modře, jako tady hled mimo toho letadla. A dneska už takový nebe prakticky nikde nevidíme. Vidíme jenom takový zamlžený... Zahmlené. Jo, takový mléčný nebe divný. Ano, jo. Ano. Dneska byl zase extrém útok, jinak, jako všude možně. A i u nás. Jo. Tak k podivu k tomu, že toto je celá konspirační teorie, i když už jsem ukazoval, pamatujete si, zase ukazuju takový ten islámský stát, ne? Jo? Už jsem ukázal před dlouhou dobou, jak CTF, ještě v době, když se o tom mohlo mluvit, tuším, že v roce 2007, když se začalo s tím geoengineering v Evropě, německá druhá veřejná televize, ZDF, Zweites Deutsches Fernsehen, tak mělo krásný pořad o tom, jak ochladit planetu tím, že se potáhne s tou pavučinou těmito látkami a švéfldioxid a jiný svinstva, jak se s tím dá vlastně jako vytvořit uměrem mraky a tím pádem se dá tu planetu jako ochladit, jo, uměle. Potom najednou tyto zprávy zmizly z éteru. A jo, a jinak nastudovali to prej na funkci vulkánů, Marto. Jakože viděli, že když velký vulkán vybouchne, to je velmi zdravý pro člověka samozřejmě, tam stát pod tím vulkánem, když vulkán vybouchne a nadýchat ty jedy toho vulkánu, to je pecka, takže se ochladí samozřejmě na nějakou dobu ta oblast, anebo možná i celý region. Tak toto třeba hned dá do letadel a šup s tím stříkat všude možně, jo, a potom najednou to zmizlo zase ze zpráv. A potom to dlouho platilo jako konspirační teorie, že my jsme blbci prostě, víš, Marta, my už jsme přece jen máme přes 20 let a už máme takový senilní mozky a nepamatujeme si za mladá, jak nebe bylo pěkně modré a teď je takový zamlžené, mléčné. No, tak najednou k podivu k tomu, tak Tennessee zakázalo tyto lety. Ano. A to je NBC, jako totálně mainstream, jo? Jak může Tennessee něco zakládat, Marto, prosím, zakázat? Co je konspirační teorie? To mi vysvětli, prosím. No tam je veľmi zaujímavé to, že tento, dokonca pozri, do akého stupňa je to rozvedené, že tento zákon zakazuje tieto technológie, ktoré by mohli modifikovať atmosféru, ale lawmakers, čiže tvorcovia, zákonodárci, komentujú about it towed and line between fact and fiction. Aha, vidíš, že tu ide o to, že teraz musia stanoviť presnú líniu medzi faktami a fikciou. Jo.
čo zase by som povedala, je veľmi, už ma napadá výraz len také nie presné rozlíšenie, lebo to bude teraz závislé naozaj na tom, že nakoľko budú skutočne to myslieť úprimne. Vieš, čo myslím? Že či nebudú tí, ktorí budú o tom rozhodovať, kúpení. Áno, rozumiem. A hlavne, čo všetko budú brať do úvahy, pretože včera som videla jeden veľmi zaujímavý dokument zo Spojených štátov a tam bolo práve akože absolútna absurdnosť, čo začali roztrekovať soľ. Soľ, vieš si to predstaviť, kryštály soli. No veď to, keď bude dopadať na zem, tak to máš vytvorenú neúrodnosť, jak hrom. Samozřejmě. Já si pamatuju na takový případ, jako pokud toto není zase lež, tak jak Řím vedl třetí punickou válku proti Kartágu. Áno. A oni normálně byli velmi jako v tom takový, že se snažili samozřejmě to dobyté území zachovat, jo? Jako to celá druhá světová válka, jak Američani a Angličani rozbombardovali Německo na cimpr-campr, to je totální nonsens, jo? Jako tam musel být jiný účel, protože nelikviduješ to, co dobíješ, jako to nedává žádný smysl. Ty historické nádherné města, klidně se podívejte, jako tak, jak vypadá dneska ještě Praha, například, anebo i Budapešť k velké části, tak to vypadalo Německo, možná ještě hezčí. Prostě to bylo nádherné města, které byly totálně zlikvidované. Dneska v Německu už nenajdete žádný moc pěkné města, jedině možná Heidelberg, který bylo vyknuté z tohoto útoku, protože tam americký letci měli frajerky, protože tam byla letecká akademie mezi válkami. Hej. A oni se tam učili, tak tam měli ještě frajerky z vysoké školy, tak povídali, že ty letecký admirálové, že Heidelberg nebombardovat, tak když chcete vidět, jak vypadalo Německo před válkou, tak musíte do Heidelbergu jet. Tak jinak ty města byly prakticky devastované totálně. To normální žádný národ nedělá nikdy. A hlavně totálně nesmyslné bombardovat staré města, aby si dobila území, to je nonsens, tyhle ty blbosti, že chtěli zlomit vůli bojovnosti, nebo co, to je samozřejmě nesmysl. Ani tam moc lidí nikdy nežilo v těchto starých částí. Ale Římani teda po těch dvou dlouhých válkách 264 do 241 a 218 do 201, tak posledníkrát ještě jednou napadli teda potom už Kartágo, který zase začal být mocnější. V roce 149 do 146 před Kristem se bavíme. A jako závěr, to, co si povídala, tak tím, že to byl jako národní nepřátel, kterýmu se byl na věky věkoucí zničený, jo? Ano. Tak nejenom, že to celé město, který mělo tehdy ještě přece 250 000 obyvatel, z toho 50 000 přežilo a šlo do otrokářství, tak ještě nejenom, že každou budovu prostě v němčině se říká šlajfovali, že prostě zrovnali so zemou. No? Tak ještě to posolili, aby tam už nikdy nic nerostlo. Áno, presne. Jinak i tak se moc nepodařilo, protože přesně 100 roků později Cezar v roce 46 před Kristem, tak to město zase nechal postavit. A vzniklo zase nový Kartágo, to bylo čistě římské. Ale ano, jako ze solí se zničí úplně půda. To je... Áno. No jo. A teraz, keď si to dáme do kontextu, tak to mi pripadá naozaj, že šialené, veď oni tu neplánujú ostať žiť. Chápeš, že ty neničíš v takom rozmere všetko. Áno. Lebo keď to dopadne, ako vravím, na zem, tak voda sa zmení na slanu, samozrejme všetko záleží na množstve, ale tým pádom keď sa to začne všetko zasoľovať, tak ty postupne ničíš všetko. Všetko živé. Tak, samozrejme. Ako keby, že to bola pre nich tá finálna fáza. Jako, mám takový pocit, že to je takový, že opravdu to, co bylo napsané na těch Georgia Guidestones, které tam už dneska nejsou, takže to je přesně to, co vlastně chtějí plnit. Tak, presne. Potom, tady máme Bild Zeitung, co tady, počkej, tady musím nějak tu reklamu tady hned uzavřít. KI, umělá inteligence, AI teda, künstliche Intelligenz, tak teď klonuje hlasy, to je taky pecka. V
stačí 15 vteřin nahrát od nějakého člověka, takže já, když se s tím budu vyznat, Marta, a nahraju tě na 15 vteřin, to už mám nahrané všechny videa, co jsme spolu dělali, tak já jsem schopen tebe nechat povídat všechno, co chci. A mám čo robiť, aby som dokázala, že som to není ja. Jo, a to máš co dělat teda. To bude přesně tvůj hlas, není to praktické? No, pre toho, kdo to chce zneužiť, bez pochyby. Úplně. Tady tak přeskakuju rychle zprávy. Tohle to je, po tom, co se ukázalo v Německu, ten RKI, ty fajly, jo? Papíry. Ano, files, ano. Tak toto už je něco, co je nezastavitelné. Já se stále divím tomu, že Slovensko se tomu nějak nepřidá. Jo? Tady by byla úžasná příležitost, protože Česko, Slovensko, Rakousko, všechny tyto země, které jsou tak v tom přímém náručí toho Německa, tak se drželi hlavně těch doporučení toho Robert Koch Institut, ano. aby prakticky zdůvodnili jejich ty covid opatření takzvaný. A tady by bylo super se přidat. Jinak tady mám taky krásný jako obrázek, jak vypadají to, co ten multipolár, aby jsme si byli vědomí tomu, co to je. Ten multipolár je malinký magazín, jo? To je malý online portál. Tak v takovém stavu to nakonec dosoudili po 2 letech. To je jeden příklad toho z těch filů, jak to ten RKI potom zveřejnil. No a Zdeněk, keď sa tak nad tým zamyslíš, tak čo ti z toho vychádza? No, mne len to, že autor, ktorý si to dovolil takto predložiť, vie, že má absolútne krytie a že náš slovenčina má na to taký veľmi dobrý príklad, že psí hlas do neba nepôjde. Chápeš? Rozumiem. Že ja absolútne ťa nemám za nič, keď ja si dovolím toto spraviť a ti to tak v takejto forme predložiť. To je ako absolútna arogancia moci, akú si len vieme predstaviť. A toto je na základě zákona o zveřejnění informací. Něco velmi podobné mají Američani, ten Freedom of Information Act, ano. Na základě kterého už měli dávno zveřejnit i samozřejmě ty fakta a data ohledně spisu vraždy na John F. Kennedy, to se do dneska nestalo. Ale jako tady na to existuje, pardon, toho jsem chtěl dát pryč, existuje i... Zdeněk, ak dovolíš malinký dodatoček, Trump sa zaviazal, že to zverejní. No ale nepovedal, v ktorom volebnom období. Jo, přesně. To povídal už při prvním. Ale tady je dobrá odpověď. Můžeme zveřejnit takto i daňové přiznání, vidíš? Tak, presne. Jo? Presne, je to nový styl. Tak to... Ano. Nový styl, presne. No, nový styl zveřejněný. Jaký věci, jo? No, nicméně Paul Schreier a Stefan Korinth, ty dva co dělají tento multipolár magazín, co jsem podařil tento obrovský krok, protože už i při tomto neuvěřitelném výsledku, co je toto svinstvo, 2,5 tisíce stran byly zveřejněny, 456 protokolů, ale byly zveřejněny tímto způsobem. Na více než 1000 místech jsou začerněné, tak oni žalují dál. 6. května bude další pojednávání. Jako já doporučuji Stefan Korinth, ale Petrovi Kotlárovi, že když má nějaký budget k dispozici, ať ho daruje Multipolár magazínu. Protože ať jim pomůže odstranit to začerněné. Protože to, co není začerněné, to už zveřejnilo několika věcí. Ještě jednou zhrnuju. FFP2 masky. Podle RKI nikdy neměli účel chránit před nějakým virem. Jako, já teď nepovídám nic, co by bylo pro vás nové, přátelé, protože my jsme to všechno povídali už před 3 lety. Jo? Tako to je nic, já jsem s tím 26.3. V Svobodném vysílači tehdy už u Martina Bavolára ještě o tom mluvil a to jsem měl ty první informace od Sucharit Bhakdi a Wolfgang Wodark. A prakticky nic se nezměnilo, furt to bylo stejné. Takže
FFP2 masky, absolutní nonsens. Ještě vidíme, jak tam jsou nějaký ty PFAS, škodlivé látky v tom, zapracované, které způsobují rakovinu a imunitní škody a tak dále. Takže nesmysl, jsou to masky, které se smí nosit jenom krátkou dobu, myslím, že 20 minut, potom 15 minut přestávka a jsou to pro pracovníky na stavbách, aby nenadýchali prach. Jo? Áno. Potom izolace neočkovaných, absolutní nonsens. Lockdowny, absolutní nonsens. Způsobili o mnoho vyšší škodu, než mohli vynést. Potom COVID byla mírnější forma chřipky, tam debatovali. A tím bylo jakože by i nebezpečnější, protože čím mírnější ten virus je, tím více je schopný se šířit. Není to tak, že smrtelný virus se šíří rychle, protože když zabije ten virus svého nositele, tak tím pádem rychleji i sám vymře. Jo? Takže Ano. toto se tam debatovalo. Prostě bylo tam několika věcí, které už dneska totálně rozbíjí celý tento covidový narrativ těch lockdownů a tak. A potom samozřejmě manipulace s těmi číslami. Ty takzvaný faldát, nebo počet těch, jak se mu říkal na Slovensku, počet těch nakazených nebo pozitivních a tak, jo? Pozitívnych, áno. Tak například se zvýšil třikrát o 300%, tak, protože se 3krát tolik testovalo. No? A kdyby se toto jako započítalo, že se o 300% více testovalo, tak ten nárůst byl 1%, a ne 300%. Jo? Takže prostě klasický manipulace s datama. Jo? Všechno to už vyšlo ven na základě toho, co nebylo začerněné. Velmi napínavá část je, že Robert Koch Institut čekalo na pokyn nějaké osoby, která je začerněná, jo? Která dala pokyn na zvýšení toho rizikového statusu v době, když ten status platil jako velmi nízký. A dneska směruje všechno k tomu, a to teď doufám, že to tady mám správně uložené, a mám to uložené, dobře, že ta osoba, o kterou se jedná, a toto udělala umělá inteligence jinak, to jsem viděl jedno video, jak jeden borec, který porovnával ten flek, který je začerněný, Áno. s jménama, který se nachází na těch 2500 stran protokolu, ke které osobě toto začerněné místo může pasovat. Patrí. A teď ti ukážu, kdo to byl. Tak. Němec? Ano, byl to Němec, ale velmi zajímavé, a to bude pro mnoha diváků, Hans Ulrich Holtherm, německý generál. Takže my se tu nebavíme o žádném zdravotnickém stavu, ale my se tu bavíme o NATO a respektive o vojenské akce. Vojenská operácia. A teraz, Zdeněk, a teraz si to daj dokopy. Ja mám normálne zimomriavky. Kto bol zapojený na Slovensku do toho špárania v nose? Armáda. Armáda, přesně tak. No přesně ty brďo. A kdo byl odpovědný v jiných zemích? Já jsem to tady jenom narychlo si našel. V Rakousku například Rudolf Striedinger. No, rakouský generál. Tak sa pozri, ako to do seba zapadá. V Itálii Francesco Paolo Figliuolo. Italský generál. Takže při tomto lockdownu a těchto věcí, tak pokyn přišel ze strany armády. No Zdeněk, vieš čo, podľa mňa ty by si mal toto všetko, čo odznelo po skončení debaty s pánom Luptákom, to by si mal dať na začiatok budúcotýždňového vysielania, keď ľudia sú, vieš, lebo mnohí neprídu až do tohto bodu a toto sú tak závažné veci, že tie si teda zaslúžia, opakovanie je matkou múdrosti. A nebo jednoduše můžu udělat i to, že zestřihnu to tak a udělám z toho samostatné video, to, co teď děláme my, a bouchnu to tam extra. Lebo to si naozaj zaslúži špeciálnu pozornosť. Tak to je
Vojenská operace. A už to všechno dává smysl. I ten, jak my musíme bojovat s tím vírem a strategie a operace a všechny tyto věci. To přesně jsou vojenské pojmy. Áno, presne. Ja som si, vieš čo, myslela vo svojej naivite, že premiér. No, já jsem si myslel, že nějaký politik, ale to ne Áno, politici, to jsou bolo jenom po politickej línii. poskoci. A nebo minister zdravotnictví, ne. Takže uvidíme, co se dosoudí, ale to je moje doporučení pro Slováky, protože jednoduše někomu dát prachy, který to myslí fakt vážně, a tyto chlapci to myslí opravdu vážně, ty jsou jako totálně jako zahryznutí do toho a jsou blízko k úspěchu. Jo? Už se podařilo toto, co se podařilo s těmi RKI files, tak to už je obrovský krok, zatím největší v boji pro odhalení těchto podvodů, tak jim dát tu možnost, aby se mohli soudit dál. Jo. Víš, kolik je to stálo, ty soudy, za ty 2 roky? No koľko? 15 000 eur. Oni byli schopní za 15 000 eur toto spustit, takovou vlnu, která s Německem teď normálně třese. To si představ, co jim pár eur pomůže, aby mohli jít dál. To je pravda. To je obrovský krok. Tady mám ještě něco, co se týká zdravotnictví. Já v tom nejsem žádný specialista, ale zdálo se mi to dostatečně zajímavé, že jsem to přeložil, tak to vám přečtu. Je to z jedné japonské studii ohledně vody. Dobrá voda. Skupina japonských lékařů potvrdila, že teplá voda jinak, to je velmi napínavé, já nemám rád teplou vodu, ale asi se musím zlepšit v tomto, je 100% účinná při řešení zdravotních problémů, jako jsou například migréna, to jsem teda v životě neměl, vysoký krevní tlak, nízký krevní tlak, bolesti kloubů, náhle zvýšení a snížení srdeční frekvence, epilepsie, zvýšená hladina cholesterolu, kašel, tělesní potíže, bolesti, astma, černý kašel, ucpání žil, onemocnění související s dělohovou a močí, žaludeční problémy, špatná chuť jídlu, všechny nemoci související s očima, ušima a krkem, bolesti hlavy. A jak používat teplou vodu? Vstaňte brzy ráno a vypijte asi 4 sklenice teplé vody, když máte prázdný žaludek. Ze začátku možná 4 sklenice nezvládnete, ale pomalu se vám budou zvyšovat zvládat. Jo? Upozornění v případě, že si chcete dopřát větší množství vody, můžete si ji dopřát i ve vodě. Do 45 minut po vypití vody nic nejeste. Terapie teplou vodou vyřešíte v přiměřené době zdravotní problémy, jako například diabetes za 30 dní, vysoký krevní tlak za 30 dní, žaludeční problémy za 10 dní, všechny druhy rakoviny za 9 měsíců, ucpané žíly za 6 měsíců, nechutěnství za 10 dní, děloha a související onemocnění za 10 dní, problémy s nosem, ušima a krkem za 10 dní, ženské problémy za 15 dní, srdeční problémy za 30 dní, bolesti hlavy, migrény za 3 dny, cholesterol za 4 měsíce, epilepsie a ochrnutí nepřetržitě za 9 měsíců, astma za 4 měsíce. Studená voda je pro vás špatná, pokud na vás studená voda nepůsobí, když jste mladí, bude vám škodit, ak budete staří. Studená voda uzavírá 4 tepny žílky srdce a způsobuje infarkt. Studené nápoje jsou hlavní příčinou infarktu. Způsobuje také problémy v játrech, způsobuje ulpívání tuku na játrech. Většina lidí čekajících na transplantaci játer je poškozená obětí při pití studené vody. Studená voda ovlivňuje vnitřní stění žaludku, působí na tlusté střevo a vede k rakovině. Víš co, já miluju pít úplně ledové věci. Jak jsem toto četl, tak mě normálně... Prešla chuť. Zdeněk, predstav si, pred nejakým časom som videla dokument, kedy dali ľuďom zjesť hamburger a na to vypiť studenú vodu. A im odobrali krv pred hladným, hneď po najedení a hneď po vypití následne tej studenej vody. A teraz tú krv porovnávali, nehali ju vyzrážať. A čo sa s tou krvou dialo? Tam normálne sa, keď
to bolo, že na ten masný hamburger vypili studený nápoj, tak normálne sa tam vyzrážala vrstva takého ako žltého tuku. A tým chceli povedať, že ľudia, ktorí, a tu je to strašne rozšírené aj v Spojených štátoch, že jedia hamburgery alebo masné jedlá a zapíjajú to studeným nápojom, že si úžasne zvyšujú následne šancu na upchaté cievy a na ten infarkt. Vidíš? No, vidíš, ale to ja som stále delal furt. Pozri, vždy je lepšie sa to dozvedieť radšej neskôr a isto a niečo zmeniť, než to nevedieť nikdy. Než vůbec, že? No, ano, takže tolik k tomu. Já nejsem žádný zdravotní expert, ale toto mě dost chytilo. Potom tady vidíme, jak ty to zmrdí strašný. Tohleto Bux, jak se jmenuje? Buix, strašný jméno. Alena Buix. Tato potvora je předsedkyně takzvané etické komise nebo etické radě v Německu. Já nevím, co to je za organizace, nějaká NGO nebo co, ale v době covid divadla, tak furt byla v médiích a radila, jak musíme všechno dělat a jak se musíme nechat očkovat a v každé talk show byla a tlačila na to, že musí všichni být zabodaní a ochránění a tak a být odpovědní. A najednou, teď, jak vyšly ty RKI protokoly, tak ona se snaží se stát jako ikona toho vyšetření těch podvodů. No to snadně. Jo, a to není jediná. Dokonce Karl Lauterbach, ta bezumní víla, se teď snaží o to, aby to začerněné bylo zveřejněné. Jako, to jsou takový svině, Marto, takový svině, ty největší svině se teď, ale jinak mě to připomíná úplně 1989. Ano, 84. 80, jo, ale 89 myslím, tu sametovou revoluci. Jaj, tak. Rozumíš, ty největší svině najednou jsou ty největší kapitalisti a skasírují všechno a zprivatizují všechno a tak dále. A ty, co opravdu, dejme tomu, ten komunismus mysleli vážně a mysleli si, že to je ta správnější forma, tak ty zkrachovali, ty šli dolů. Ale ty, kteří okamžitě převlíkli kabát, tak se dostali na špičku toho nového režimu. A skasírovali ty majetky. A zase to tak je, že ty největší hovada, tak se tady teď hrajou, že oni jsou jako ty hrdinové pomalu, že ona to vlastně odhalila. To je neskutočné. Jo, to jako, lidé, to si nesmíte nechat líbit. To si nesmíte nechat líbit. Michael Niels, jo, k tomu tady mám jedno video, to musím překládat. Kde ho tady mám? On je německý molekulární biolog, známý. Kde ho tady mám? Povídej něco, než ho najdu. A velmi pěkně povídal. Něco komentuj z toho, co si viděla. No, že som v šoku. Ja som to myslela do 1984, ja som to hneď brala jak ten román, že lož je pravda a pravda je lož. Čiže áno, rozumiem. Už ho mám. Oni hneď idú predstierať, že nie, to my sme neboli. Počkaj, ešte to zvrtnú úplne ako správny prezliekači kabátov. Že oni vlastne s tým nic neměli společného. Presne. Áno. Ale to si predstav, tí sú charaktery. To je ako spodina totál, jo? No ale vieš, čo to vysvetľuje to tvrdenie, že drvivá väčšina politikov sú psychopati. Áno. A tí, ktorí nie sú psychopati, tak sú aspoň ultranarcistickí sociopati. Čo mne tá ženská, ktorú si ukazoval s tým nemožným menom, mne ona prípada ako od pohľadu silný narcista, ale veľmi silný. Strašný. A povýšenecká a toto. Tak. To mě i ten Krčmerí milejší, který aspoň za svoji ideologii a víru už kousnul do trávy. Áno. Jo? Tak tomu veril. Jo. No, tak už ho mám tu, toho Niels, tak budu překládat. Dobře, mluví o působení Spike-Proteinu. Ich habe nachgewiesen,
dass das Spike-Protein, was produziert wird im Körper aufgrund dieses Injektionsprogramms, dieses experimentellen, Takže on dokázal, že ten spike protein v tom těle na základě toho očkovacího programu, nebo toho neočkovacího, on říkal, že infuzním programu, on neříká tomu očkování, tohoto experimentálního, takže tento spike protein jsou tak modifikované, dass dieses Spike-Protein so modifiziert worden ist, dass es gehirngängig že je závislý od mozku. ist. Und was ganz klar gezeigt worden ist, A potom se jasně ukázalo, die Studienlage ist eindeutig, a že ta věda je v tomto úplně jasná, dass es die Bildung neuer Hirnzellen in unserer že tvorba nových mozkových buněk, autobiografischen Gedächtniszentrale naše autobiografické schopnosti pamatovat si zablokuje blockiert und dass diese Blockade dazu a že führt, tato blokáda vede k tomu, že náš mentální imunitní systém se zničí. unser mentales Jinak toto je velmi zajímavá věc, protože to jsem ty právě slyšel o tom, že ty vakcíny vedly k tomu, že ty lidi budou zapomínat. Áno, áno. Zdeněk, ak neviem, či to video už skončilo, ja len chcem dodať, Ne, ale povídej, budem přerušovat. My máme známu, ktorá je to pani asi možno okolo 70-ky a berie od nás med. A ona sa sťažovala na to, že jej stupeň zabúdania je už tak strašný, že ona, keď ide do obchodu, tak ona už sa jej niekoľkokrát stalo, že buď zabudla peňaženku, alebo si zabudla zobrať nákup. Tak potom tí, čo sú tam pracovníci, vybehli za ňou a ju zavolali naspäť, že pani, zabudla ste si tu, vravím, buď peňaženku, alebo dokonca celý nákup. A to nie je sama, takých ľudí poznáme niekoľko. To je naozaj strašné. A pamatuješ si, Marto, jak jsme se bavili o té ztracené historii a o těch budovách a tak, a o tom, že byl ten kataklizmus, kterému teda několika lidí mezi námi nechtí moc věřit, protože prostě mají jejich vlastní víru a tu, ale víš, jak jsem, to je jedno, kde jsi, prostě když jsi v té Budapešti nebo tak a díváš se na ty staré budovy, a i některý v Bratislavě, některý v Praze samozřejmě, si říká, že to v životě nepostavili naši předchůdcové za nějakých 5 nebo 10 roků, to je absolutní nonsens, s tou tehdejší údajnou technologií. Takže něco se muselo stát, a lidé už si nepamatujou. Ale čo ti ja poviem, ja som videla nedávno dokument z Kostariky, počuješ dobre, z Kostariky, a to by si povedal uprostred pralesa, čo tam môžu mať. No, zábery z hlavného mesta San Jose a ja som neverila, kto to tam kedy tie budovy postavil. Áno, áno, ja jsem byl v San Jose a to jsem si tehdy, to jsem byl ještě mladý člověk a nevěděl jsem nic, ale to už jsem si tehdy říkal, že toto je jaký nesmysl. A potom mám ještě když budeš chvilku potom ty něco povídat, tak já zkusím najít ještě jeden obrázek, kde je jeden chrám z Egypta a identický chrám stojí v Londýně. Ale úplně identický, jo? A toto jsou prostě věci, tomu prostě nevěřím. A vypadají úplně stejně a že ten jeden má být jenom 120 nebo 130 roků starý a ten druhý nějakých 4000 roků. Prostě toto je nesmysl, nevěřím tomu. Dobře, když to nenajdu tentokrát, tak to ukážu příště. Takže půjdu dál. Ale jinak mi vypadá, že tato logika, že aby ty lidi zapomněli nebo ztratili paměť, že možná něco takového se prostě neděje prvýkrát. Tak, ano. V 19. století bylo století blázenců. A nikdy nebylo tolik blázenců jako v 19. století. Největší budovy na světě byly blázince. A nejkrásnější budovy jinak. Jo? Starý tartarský budovy byly blázince. A úplně mi to připadá, že ty lidi, prostě, kteří se nechtěli nechat dát tu látku, aby zapomněli, tak se prostě dostali preventivně do blázince, aby je odstranili. Jo? A že něco podobného probíhá teď. No, to dává smysl. Das heißt, es wird einerseits werden die Lebensumstände so verändert, se ty naše životní okolnosti se tak změní, že ta ráta plodnosti klesne. Dass die Produktionsrate sinkt und zugleich a zároveň to mechanismy produkují tu produkci. Jakože na jedné straně teda už prostě nás tak drtí s daňmi, jako ber si například
prostě, že normální žena, která je nucená, aby pracovala, aby udržela tu domácnost, protože dneska už v málo zemích muž stačí na to, aby udržel tu domácnost, taky ženy jsou nucený pracovat, už se nemůžou starat o ty děti. Tak jaká rodina si může dovolit například 3 zdraví děti mít doma? Jo, Moslimská, Zdeněk. Moslimská. Ano, ty jo, ale ty nemusí pracovat. Ano. A zároveň se přes tyto mechanismy, těchto látek, teda, ještě ta produkce navíc zablokuje. Jinak myslím, že to bylo nějakých 8 nebo 9%, byl okamžitý pokles. Já to mám, ty data mám teď z Německa, jo, ale já si myslím, že jsou dost směrodatný pro všechny jiné možné země. Co se týká jako plodnosti, anebo respektive narození nových děteček. A to přesně po tom, co se zahájily tyto vakcinace, takzvané, jo. To nikdy nebyl takový pokles v minulosti, nikdy. A ještě dokonce by se očekávalo, že je vyšší, víš, jako narození miminek, už byly ty lockdowny a tak, jako, jo, lidi jsou doma, nemůžou nikam chodit, možná se častěji milujou, jo. Dřív bylo značné, že například i v druhé světové válce, když ti lidi byli zavření a byly ty útoky těch Američanů a Angličanů a tak dále a nemohli pořádně vycházet, anebo byl vypnutý proud, tak dokonce stoupala jako ten počet novonarozených. Jo? Ano. Ale teď klesá a radikálně klesá. Jako přesně to, co jsme povídali, že to se stane. Über diese Mechanismen die Produktion blockiert und dieser duale Angriff a tento duální útok plus die Propaganda a ještě ta propaganda, to znamená ta protidětská propaganda, že nemít děti je cool. Áno. Aj tu veľmi silná. No, tak to je západní propaganda. Schreiben unserer Gedächtniszentrale. Počkej, musím podívat se, jak to měli. Že toto přepsaní té naší mozkové schopnosti si něco pamatovat. Sorgen eben für ein Überschreiben unserer Gedächtniszentrale. Die Individualität reduziert že sich. Ta individualita se redukuje, to je taky absolutně pravda. Zurückbleiben. To si uvědom jenom ty dnešní ženy. Všechny ty kačerský zobáky, co si nechají naoperovat, všechny vypadají prakticky stejně, jako přes kopírák, jo? Plastiky, plastiky, jo. Ano. Tak zůstanou vlastně jenom lidi, kteří mají jenom strach. Menschen, die eigentlich nur noch aus Angst bestehen, Angst auf A mají strach před globálními výzvami. den globalen Herausforderungen. Und da es eben globale Herausforderungen A tím, že jsou jenom globální výzvy, tak vlastně u těch lidí nic jiného sind, nenajdete. wird man bei diesen Menschen nichts anderes erwarten können, als bitte gebt uns eine globale Führung. Než abyste nám dali globální vedení. Jo? Globální strachy, to znamená klima, migrace, covid a jiné choroby, války, jo? To nemáš v rukách, ty nemáš v rukách válku, já nemám v rukách válku, jo? To jsou věci, které jenom řvou po tom, že konečně dejte nám globální vládu, aby nás od tohoto osvobodila. Die das Problem für uns löst, auch wenn es nur vordergründig ist. I když je to jenom takový povrchní problém. Und daraufhin läuft alles hinaus. A Das to ist je vlastně, kam všechno směruje, a to je ten velký reset. der Great Reset. Das Implantieren eines Že implantují nový jakoby funkční systém neuen Betriebssystems ins Gehirn, do mozku, was voraussetzt, dass alle kontroversen Gedanken vorher který předpokládá, že všechny kontroverzní myšlenky musí být předem vymazané. gelöscht werden müssen, wie man es eben auch beim Computer macht. Man Tak jak se to například dělá i u počítače, když například si koupíš počítač a potom tam nahraješ nový funkční systém, nebo Betriebssystem, jo? Operační systém. To znamená, Betriebssystem implantieren heißt vorher das alte že musíš všechno zerstören formatovat. Vymazat to, co tam předtím bylo. durch Formatieren der Festplatte. Pěkný souhrn, podle mě, za půl minut. Tak to hej. A na to slúži škola. Ano. A Zdeněk, si predstav, tu odstránili nutnosť žiakov písať písaným písmom. A to je záležitosť stará viac ako 15 rokov. Už pred 15 rokmi odstránili zo škôl písanie písaným písmom, čiže detičky už píšu tlačeným. Tak to je ale to písané písmo je
bolo na to, aby ti umožňovalo, aby tvoj mozog pracoval precíznejšie a bol detailnejší. Proste to malo svoju veľmi závažnú úlohu a oni ju odstranili. Ještě jak jsem psal, jak se to říká, požadavku o práci na Disney v roce 1994, tak oni ode mě očekávali můj motivační list a můj životopis, aby jsem ho psal rukou písemným písmem. Vidíš, písané písmo vidieť. Protože oni z toho viděli, jestli jsem psychopát, anebo nevím, nebo jestli jsem v klidu. Takže toto ještě z toho ty psychologičky věděli vyčíst. A jestli jsem vhodný pro tu práci v Disney World na Floridě. Vidíš, ako sa všetko zmenilo. Si povedal v 94. Áno. 30 rokov. No. A kde sme dnes? No. No, keď hovorím Disney, dával si to ty už niekedy vo vysielaní. Som videla pred pár dňami príspevok, kde hovorí lekár, ktorý mal pacienta, lekár, psychiater, mal pacienta a ten pacient, bolo to v Spojených štátoch, prišiel za ním, že chodil na tie seansy, potreboval mentálne si vyčistiť hlavu a ten pacient dostal 60 miliónov. Já to mám, já jsem to ukazoval, já mám dokonce přeložené s titulkama. Super. Můžeme to ještě potom pustit. Super. Můžeme to potom ještě pustit. To je německý psychiatr a on měl toho Američana, který on dostal úlohu, aby všechny starý Disney filmy přeoperoval a nakreslil tam aj ty na ty kreslené a i na ty hrané úměre zpětně čáry. Aby jako povídali, že podívej se, chemtraily už byly kdykoliv. Už v 50. letech. Presne. To je psy-op, co? To sa nám ani nesníva. Ne. Ja ani neviem, že toto povedať tak bežne človekovi, že rádovému na ulici, že či ti uverí, ti povie. Tak jako můžu, já ukážu potom toho Němce, já to najdu. Já ho mám uložené, já jsem to jednou ukazoval, a to trvá jenom minutku nebo co, ale stojí to za to. Jinak doporučuju všem tady sledovatelům, podívejte se na Otevři svou mysl. Oni tady přeložili toho Ronalda Bernarda. Velmi, velmi napínavé video, velmi, velmi nechutné, hned musím k tomu říct. On byl vysoce postavený bankéř, myslím, že Holanďan, u nějaké velké luxemburské banky, který začal mluvit o tom, jak funguje tento svět těchto super vysoce postavených lidí, kteří prostě fakt vydělávají nehorázný prachy. A jak on byl u toho, aby se dostal do těchto kruhů, a já to teď povím a prosím se na to podívejte sami, jak on byl u toho například, jak byl takový satanistický rituál, kdy 2 4roční děti, dvojčata, byli nuceni, že jeden druhého zabodá s nožem a potom ho při živém těle ho rozebrali a potom ho snědli. No, strašně. Oni začali tohleto překládat, doporučuji, podívejte se na to, je to nechutný. Ronald Bernard potom, chvilku po tomto interview byl našen u sebe doma v apartmánu, to je pár roku starý, tuším 2017, nejsem úplně jistý, nějak tak, někde to tady může být napsaný, nevidím teď, nějak tak 2017, 18, tak nějak. Než začalo COVID divadlo každopádně, tak ho našli mrtvýho v jeho apartmánu někde. Nepřežil. Bol obesený, alebo... Ne, že prej spáchal sebevraždu, tuším. Ale nevieš, akým spôsobom. No tak to nikdo neví, ne? Můžeme si to tak akorát domyslet, jak to bylo. Jo. Pretože ak to bola obesením, tak to má tiež vysokú výpovednú hodnotu. Už si nepamatuju. Určitě to tam najdete v těchto dokumentech. Já jsem se na to nedíval, nebo já znám ten původní dokument, já jsem ten interview viděl už před lety, ale mi to dneska vyskočilo, že tady Otevři svou mysl, má to s českým dubbingem, tak vyplatí se to určitě vyposlechnout, je to strašně nechutné, je to hrozné, ale jenom, aby jste prostě měli hlubší přehled o tom, jak ty tohleto vysoký kruhy. A vy nemáte šanci se dočkat nějakého
postu předsedy představenstva v nějaké velké korporátu, dokud nemáte tento žalúdek, tohleto tam absolvovat. No a ja si myslím, že o politikoch to platí rovnako. Úplně je to stejný. Média, politika, medicína, ekonomika, je úplně jedno. Všechny oblasti jsou takto podchycené. Áno. A tím pádem ty lidi, kteří se z toho zúčastnili, tak jsou maximálně vydíratelní. Jo. Áno, A tam nejde o to, že bral nějaký úplatek. To je na těch nižších úrovních. Tak. Tady jde o ten absolutní top level těchto největších, nejmocnějších. Tak, presne. Tady jsem pro vás připravil něco, co jsem už měl v plánu asi 3 vysílání a stále jsem nějak na to zapomněl. Tak Marto, podívej se, toto je normální Google Translator. Latinština, čeština, jo? A zadávám medicament. Ty brďo. No to je úžas. Zabíjí mě. Teda. To ti zůstává stát rozum. Není to krásný, jak nám všechno ukazujou? No, presne. No tak toto nie je náhoda. Toto není žádná náhoda. Teda. Oni mi zabijí. Áno, áno. V angličtině, když to dáš do angličtiny, they kill me. V němčině töten mich. Jo? Teda. Je to síla. Tady doporučuju od Martiny Valachové zajímavé video. V mRNA se našly aj úlomky skla a DNA. Ondrej Halgáš, to je velmi zajímavý interview. Podívejte se na Odznova. Velmi pěkný interview tam má. Jo? To teď jenom tak přeskočím, ale abyste viděli. Doporučuju. Tady SPÖ, to je taky celkem ještě, tady podívejte se, úplně aktuální, z 9. dubna. Tak rakouská SPÖ, to je sociálně demokratická strana Rakouska, tak pozývá děti na zkoušení cvrčků a těch červů na jídlo. No, že jaká je to dobrá proteinová potrava. Teď jenom takto rychle skáču tyto tématy, aby se viděli, že to prostě stále jde dál. A to je maličkost, ale ukazuje to tu správnou tvář těchto takzvaných zelených. Dám like hned. Toto je od rakouské FPÖ, to je asi něco jako v Německu AfD. Taková ta rakouská opozice, kde tam je Herbert Kickl jako jejich předseda a velmi mu držím palce ve volbách, i když samozřejmě podobně jako v Německu všechny jiné strany se spojí proti nim. Jo? Nikdo z nimi nepůjde do koalice. Tak toto je regionální záležitost z Tirol. A jenom abyste věděli, jak oni myslí, ty tohleto zelení. A to stojí za to slyšet. Já to budu překládat. Danke, Herr Vizepräsident, Frau Minister. Toto je jako tyrolský dialekt, tak i když umíte německy a nebudete všemu rozumět, tak se nestýďte, to mnoha Němců s tím má problém. Ja, Sie haben mir da jetzt eine kleine Steilvorlage gegeben. Takže vážený ministerprezident a tady prezidentka tady tohoto místního regionálního parlamentu, vy jste mi tedy nahráli. Sie haben ja geredet, wir sind immer noch unrühmlicher Erster oder sowas mit dem Flächenverbrauch und mit dem Zubetonieren. Že tady jste nám vyčítali, že my jsme stále jako v tom velmi špatný, že jak my zabetonujeme plochy a prostě se chováme jako špatně s naší přírodou. Mit Bäume fällen und so weiter. Že moc pílíme stromy. Und da braucht es die Grünen, dass das besser wird in Österreich und a že díky jim zeleným, že to bude lepší v Rakousku. Dass das nicht mehr passiert. A že už se to nestane. Jetzt bin ich mir nicht sicher, ob Sie die Frau Janine Becks kennen. Teď si nejsem jistý, jestli znáte paní Janine Becks. Wird da herinnen nicht vielen was sagen. Mnoho z vás ji asi nezná. Besonders versäumt habe es auch nichts, wenn man a moc jste toho ani nepropásli. Sie nicht kennt. Aber das ist, scheint die stellvertretende grüne Clubobfrau im Innsbrucker Gemeinderat. Ale je to očividně ta zástupkyně předsedkyně v těch zelených v Innsbrucku. Diese gute Dame, beruhigt dich, Schreuder, ich erkläre es dir jetzt. Diese gute Dame, dobrá paní, die gute Dame hat in Innsbruck Innsbrucku Stadtwald roden lassen a nechala si tam
prostě likvidovat les. Für ihr neues Domizil. Pro její nový domicíl. Čo to je? To je dom. Ano, domicíl jakoby to je jako už jako vila. Ona koupila nějakou starou budovu a z toho si nechá postavit krásnou vilu. A aby se tam lépe dostala, tak nechala prostě likvidovat městský les. Aber doch feine, in Zukunft dann hergerichtete Villa mitten im Innsbrucker Wald zu bewohnen. Středu innsbruckého lesa. Warum lassen wir den Stadtwald roden in Innsbruck? Proč ho necháme teda likvidovat, ten městský les v Innsbrucku? Weil es keine Zufahrt noch gibt. Und protože tam ještě není žádný příjezdná cesta. Mit die grüne Janine Becks dann. A aby zelená Janine Becks potom mohla do její vily jezdit. Toll mit ihrem SUV. Tím SUVčkem. Zu diesem Haus im Wald, im Grünen zufahren kann, lässt man Bäume fällen. Tak se nechají likvidovat stromy. To už nebudu dále potom jenom abyste viděli ten charakter těchto lidí, kteří se nám tváří, jsou zachránce přírody, jo? Oni jsou absolutně nejhorší, jo? Zdeněk, ale to je presne to isté pokrytectvo aj na Slovensku, kde si v Tatrách nehali tie luxusné vily popostavovať v tom práve najchránenejšom teréne. Přesně. Proste to je rovnaká banda. Všade. Opravdový patriot a národnář v životě toto neudělá, aby likvidoval vlastní přírodu kvůli nějaký vlastní vile nebo tak. To by neudělal prostě. Presne. No, co tu mám tady ještě? Jo, toto je dobrá zpráva z Francie, to už je s koncem března. Francie po důsledných studiích došla k tomu, že větrní mlýny jsou maximálně škodní pro její obyvatele okolo nich a zakázala nejen výstavbu nových větrných mlýnových agregátů, ale nařídila likvidaci všech existujících. Tak to už hej. Pod jedním těchto větrných mlýnů, co tady, když jedu přes rakouské hranice, jich je tam stovky a stovky a stovky a prostě desítky kilometrů vidíte jenom tyto sračky stát, tak jsou nalitý 4000 tun ocelobetonu pod zem. To je jako horší než bomba na Hirošimu. Jo? Takže když chcete opravdu likvidovat přírodu, tak stavíte větrný mlýnový agregáty. A Francouzi k tomu přešli, že to zakázali. Že atomová energie je samozřejmě zdravější a lepší a méně škodlivá pro přírodu než větrní mlýny. Jo? Tolik k tomu. Sami potom můžete googlovat, najít. Toto je ten plán, co jsem chtěl vám potom ještě přehrát. A tady máte zároveň Německo. Toto je organizace, která chce zachránit, já už jsem o tom mluvil, ten Reinhardswald. To je ten rozprávkový les. Ano. To je evropský kulturní dědictví. To je ten les, ve kterým působili bratři Grimmovi, který pozbírali všechny evropské pohádky a dali je do jejich knih, se který čerpáme všichni, i naše děti. A prostě, když jim čteme, tak tytohleto pohádky vznikly tu. A zelená strana německá nechá vystavit právě v tomto nádherném pralese, podívej se na to, Marto. No to je strašné. Větrný mlýnové agregáty. No hrvoza. Neuvěřitelné množství toho, pojďte se. A toto jsou mlýnové agregáty, toto je teda ještě teprve zatím fikce, tak to má vzniknout. Takový jste ještě nikdy neviděli. Tenhle ten zámek, to je jinak zámek od té, co jak spala 100 let. Ano, to je ten zámek od ní, jo? Tyto, jenom aby si měla představu, teď si mi tady to furt točí a nevím to zastavit, aby si měla představu, Marto, to si ještě ani v Kanadě neviděla. Jeden z těchto větrných mlýnů má výšku 241 metrů. A jedno to křídlo je dlouhý jako nejdelší letadlo na světě Airbus A360. No zde někde to jsou jak paneláky. No, to jsou jako mrakodrapy v Torontu. No, asi tak. Jo, takže tak to vypadá zelená politika. No, ještě mám tady nějaký videa připravené, to vám chci jaký ukázat.
Ježiš, dneska je to delší večer, já vím, ale co mám dělat? Neměl jsem čas. No tady toto je absolutní pecka, toto je jeden politik od AfD, který to ukázal, ale jako o tom už ví celé Německo. A zelení na to reagují velmi, velmi agresivně, že to tak má být. Že německé velvyslanectví, tuším, že v Egyptě, tak dalo do arabštiny výzvu, že teď se podařilo prosadit nový zákon o imigraci nebo o staní se teda Němcům, jo, dostat německý pas v Německu, že už za minimální dobu, už po 3 letech můžete mít německý pas, nemusíte se zbavit cizího pasu, můžete mít jakýkoliv občanství, co chcete. A tak to dělají reklamu o tom, abyste prostě imigrovali. Prostě stále lákají ty cizince z těch arabských zemí. Tady pustím ho. Die Bundesregierung wirbt auf Arabisch Zuwanderung ins Bürgergeld und verspricht. Takže vláda německá tak láká v arabštině, nebo dělá reklamu v arabštině o další migraci do Německa a slibuje za to německé občanství. Spricht dafür die deutsche Staatsbürgerschaft. Es ist der völlige Wahnsinn, was ich heute auf X entdeckt Je to prostě čistý šílenství, co jsem dneska našel na X. Habe. Dort hat das Auswärtige Amt einen Post auf Arabisch. Tak tam německý ministerstvo zahraničních záležitostí postovalo v arabštině. Veröffentlicht, wo es schreibt, dass man natürlich seine Staatsbürgerschaft můžete si samozřejmě nechat vaše občanství, auch behalten kann, wenn man die deutsche annimmt. Když jen naberete německou. Wo es schreibt, dass man, wenn man nach Deutschland kommt und hier Bürgergeld bezieht und když přijete do Německa a berete sociální dávky, irgendwelche Angehörigen angibt zu pflegen, anebo uvedete, že jenom se staráte o nějaký sourozence, dann die deutsche Staatsbürgerschaft můžete bekommen dostat kann. vaše německé občanství. Dass man auch keine Deutschkenntnisse Nemusíte ani umět německy po haben některých muss unter předpokladech. gewissen Voraussetzungen. Es ist der völlige Wahnsinn, Je to als hätten wir nicht schon jako kdybychom už genug neměli dost Probleme mit problémů s migrací Zuwanderung ins do sociálního Sozialsystem. systému. Knapp die Hälfte der Bürgergeld Už skoro polovina těch přijímatelů Bürgergeldu, teda těch sociálních dávek v Německu, už jsou cizinci. A k tomu musím teda ještě tomu samozřejmě dodat, že ty, kteří mají německé občanství, tak neplatí jako cizinci. Jo? A z těch, co tam ještě berou tyto sociální dávky, samozřejmě další kopa cizinců. Empfänger ist ja bereits Ausländer in Deutschland und so wird natürlich unser A tak se ten sociální systém dále samozřejmě zatěžuje. Sozialsystem noch weiter belastet, wenn die deutsche Bundesregierung im Ausland in einer Když německá vláda ještě v zahraničí dělala proto reklamu. Takže toto zase přeruším, jenom abyste věděli, že prostě jak oni stále ještě dělají reklamu pro to, aby se čím dál tím více těch migrantů valcovalo do Evropy. Jo. To je taková věc. Zdeněk, a rovnako sem a rovnako vedľa k našim susedom. Přesně. A vieš, čo bolo v jednom videu včera? Presne vystihnuté. Americký občan, keď chce letieť, povedzme z krajiny von a do krajiny, tak musíš predložiť pás, musíš mať letenku a tí novo prišli, nepotrebujú nič. Tých proste presne cez vybrané miesta ich dovážajú lietadlami a nepotrebujú mať žiadny doklad totožnosti. Nič. To je neuvěřitelný. No a prídu a tá podpora by si mal vidieť. Hneď dostať mobil, kreditkartu, ošatenie, ubytovanie. A to těch našich lidí nějak nepřipadá divně? Tak nechápu tomu, co to je za letargie. Co to je za letargie? No ja poviem, že letargia vyvolaná u mnohých aj používaním silných drog. To je neuvěřitelný. A tí ostatní si povedia zrejme, že no ja s tým nemôžem nič urobiť. To je tak neuvěřitelný. No. A Marto, tady mám něco, co znáš určitě z Kanady. Určitě z Kanady 100%. Tak, tady zase AfD, samozřejmě jako jediná německá opozice. Ale aspoň mají nějakou reální opozici, jo? Oproti Čechům například. Tak tady poslouchej toto. Das ist kein Witz. Der Paragraph 62. Ale podle paragrafu 62, jinak další nová věc, co teď nemám tady extra připravené jako článek, ale taky 20% policajtů a hasičů má být postupně vyloučené ze služby, protože jsou voliči AfD. Ty prďo.
Jako kriminalita stoupá na strop jako snesitelnosti a oni ještě ty poctiví vyřazují ze služby. Jo, takže to ještě možná na příště víc připravím, ale tato je taky pecka. Soll den Beamten zukünftig bei der Behandlung festgehaltener Personen vorschreiben. Takže tento paragraf 62 má těm úředníkům předpisovat při opatření zatknutých osobách, při trans a interpohlavových anebo nebinárních osobách jejich vůle und intergeschlechtlichen sowie nicht-binären Personen der geäußerte Wille bezüglich vzhledem na jakože kam je zavřou, tak to má být jako zohledněné. Der Unterbringung berücksichtigt werden soll. Oder anders ausgedrückt, jeder Beschuldigte kann zukünftig... To znamená, že každý obviněný může teď sám při policajním opatřením definovat svoje pohlaví. Der polizeilichen Maßnahme sein Geschlecht selbst definieren. Der absolute Wahnsinn. To je absolutní šílenství. Worüber mein Kollege Steffen Janich da spricht, ist ein Akt. O čem ten můj kolega tady Steffen Janich mluví, je aktuální návrh vlády. Aktueller Gesetzesentwurf der Bundesregierung. Die Polizei muss also... Takže policie musí do budoucna například chlapa, který znásilňuje ženu, künftig einen Vergewaltiger, der behauptet, který tvrdí o sobě, že je žena, zavřít do ženského vězení. Frau zu sein, ins Frauengefängnis bringen. Keine Frau will mit einem Vergewaltiger... Žádná žena nechce být znásilnitelem spolu zavřená v base. ...zusammen untergebracht werden. Diese Regierung spricht von feministischer Politik. Tato vláda mluví o feministické politice, ale doopravdy... In Wahrheit aber treten sie Frauenrechte mit... utlačují práva žen jako žádná vláda před ní. ...Füßen wie keine andere Regierung zuvor. Takže toto. A už jsem, nevím, kde to bylo, myslím, že v New Yorku, jak byly, otěhotněly 2 ženy v ženském vězení kvůli transsexuální ženě. Která byla zavřetá spolu s nimi. Jako je to je tak, jako Marto, jako toto, existuje krásná písnička rakouská a tam je ta věta furt cvikt mi i mány tram. To znamená, štípni mě, já mám pocit, že s ním. Ano. To snad nemůže být pravda, že to je svět totálních bláznů, jo? Zdeněk Vedlen, keď sa zamyslím nad tým, že pred novembrom 89 človek, keď chcel emigrovať, tak to bolo viac menej z východného bloku na západ, to bolo skoro nemožné. Jo. A pozri sa dnes na to cestovanie hore-dole, ale hlavne, ak máš tú správnu farbu, alebo pôvod, alebo si z určitej vybranej etnickej skupiny, ty prídeš do krajiny a dostávaš všetko zadarmo. A Kalifornia tá vedie príjm. Veď tam sa ľudia budú musieť, Kalifornčania, novoprišlým zbierať na zdravotnú starostlivosť, na zdravotné poistenie. Tak oni sami chudáci nemajú dosť pre seba a ešte budú vypomáhať tým druhým. No. To je strašný. Nonsens. To je strašný. Jinak jsem si chtěl podívat, jestli nenajdu hned toho video, aha, už ho mám, i překladem, s tím Disney. Jaj, tie chemtraily. Áno. Jo, tak to pustím. Toto je opravdu pecka. Už jsme to jednou měli, ale to je prostě, ten vrchol, ta míra té lži je tak neuvěřitelná. Bože. No, tak tady to máme. Vielleicht noch eine kleine Sache, die das noch ein bisschen deutlicher macht. Maybe another thing to point this out more clearly. Ein Patient von mir ist Produzent in Hollywood. One of my clients, one of my patients, is a producer in Hollywood. Kriegte vor 2 Jahren einen Auftrag von Disney. 2 years ago, he received a task from Disney. Alle alten Disney-Movies zu überarbeiten. To go over and edit all the old Disney movies. In den Himmel diese Streifen einzubauen. To put into the scenes of the sky these stripes.
So, when people see a Disney movie Also wenn today dann die Leute einen Disney-Film schauen und heutzutage, sagen, well, Klinghardt, du sagst, Klinghardt, dass diese Streifenbildung erst in den letzten Jahren so schlimm geworden ist. and then for example, people say today, well, Klinghardt, you're talking about these stripes being formed on the sky today only as of late. Dann sagen sie, hier ist ein Film von 1954, guck dir den Himmel an. Then they will say, der hat die gleichen Streifen drin. Look at this movie here from 1954. There are the same stripes at the sky. Die Streifen sind ein natürliches Phänomen. That then convince people that the stripes are a natural phenomenon. Mein Patient hat dafür $60 Millionen bekommen. My patient received for this job $60 million. Ich habe an dem Patienten $700 verdient. I made $700 with this patient. Gut. To je dobrý, že? Áno, áno. To je pecka. Zdeněk nič nenechávajú na náhodu. Ne. To je jako ta lež jde tak já se pojím, víš co, nemůžu ukázat všechny filmy, to bychom se zbláznili. Já mám tady toho tolik připravené. Zrovna dneska, jo, tady očkování zvířat, tady mám, ježišmarja, to by si věděla. Musím si něco přenechat na příště a doufám dokonce, že příště nebudeme mít žádného hosta, nebo jinak se vůbec dneska nedostaneme, ale ještě tohleto, nebo je to aktuální, tak bych tady ukázal, jak bylo prezentované volby slovenské v Německu, v Tagesschau, tak to je to tě úplně trefí pepka. Jenom jak v Kanadě asi vůbec o tom nebyla žádná řeč, nebo? O čom? O slovenských volbách prezidenta. No vieš, keď ja nepozerám správy. Jo. Já taky nějak moc ne, ale tak stále tím, že sleduju všechny ty všechny to alternativní zpravodajství, tak samozřejmě to postřihnu, víš, Německa, víš. Takže tohle jako to je Tagesschau, jako to je vrchol německých zpráv, jo. Už jenom ta hlasatelka, to je taky ubohá, ježišmarja, ale tak dobře. To, když si pamatuju ještě za mladá, jak tam byla Eva Hermann, to byla jako osobnost a dneska taková ťupka, která se zakoktává. No dobře, takže pustím tady, co Němci teda hlásili o slovenských volbách. Nebudu celé pouštět, nebo to trvá 7 minut, ale aspoň začátek, abyste viděli, jakým způsobem prezentují slovenské volby, to vás úplně picne. Peter Pellegrini wird neuer Präsident der Slowakei. Peter Pellegrini se stává novým prezidentem Slovenské republiky. Zwar ist das in der Nacht veröffentlichte Už se zakoktala, sice ten v noci zveřejněný výsledek Ergebnis noch nicht offiziell ještě není oficiálně potvrzený. bestätigt, doch Zweifel am Sieg des prorussischen Populisten gibt es. Ale teď to je vrchol. Ale pochyby na vítězství toho proruského populista jsou... No bez slov. Nicht. Sein Herausforderer in der Stichwahl, der Jeho oponent v této jako rozhodujících volbách, westliche prozápadní liberální kandidát Korčok, Ale Ivan Korczok hat seine Niederlage bereits eingeräumt. Už přiznal jeho prohru. Im Wahlkampf war der russische Angriffskrieg gegen die Ukraine zentrales Thema. Ve volební kampani byla ruská útoční válka, to samozřejmě vždy tak musí uvádět, jo, že ruská útoční válka centrální témou. Dabei hatten beide Politiker ganz unterschiedliche Positionen vertreten. Přitom oba politici měli úplně různé pozice. No tak to se dál na to nemusíme dívat, jenom abyste viděli, jakým způsobem to prezentují tam jako... Zdeněk, ale si predstav, že čo mi zo Slovenska boli poslané príspevky o ňom a o výsledku volieb všetko zablokované. To je strašný. No, ja som si nemohla prečítať nič. To je strašný. No cenzúra jak hrom. Cenzura jako hrom. Pojďte, to je pěkný obrázek jinak. Lidé, koukejte dál, nic tu není vidět. No presne. A jak všichni čumí do těch mobilů, co? Chudáci, no. Už aspoň ty náhubky dali zase dolů na chvíli, no, než do poky nabíja se nasadili. Tak, presne. Potom tady máme ještě krátké video, to jsou tak, já pustím takový ty úplně krátký, jo? Aby jsme stíhali
No, už je tady, jako u nás je tady 1 hodina už pomalu. No, o 3 minuty. Prosím? O 3 minuty. No, já vím, nebyl jsem úplně přesný. Děkuji, že mi koriguješ. Prosím. Tady Condoleezza Rice o evropské energii. Tato ještěra jedna. Ty vrjo. Tak poslechneme si. I also understand that one of the complications is Já i chápu, jedna z těch komplikací, co Evropani mají, že jsou velmi závislí Europeans who are very dependent on the Russians na ruský zásobě energií. Toto je z roku 2014 jinak. Jo, to byl Majdan. for energy supply and business relationships. A obchodních vztahů. People say, well, lidi teda říkají, že Evropanům vyprchne energie. the Europeans will run out of energy. Well, the Russians will Rusům vyprchají prachy. run out of cash before the Europeans run out. Než Evropani vyprchnou energii. Jo, to jasně. K tomu mám ještě jeden super příspěvek. To je dobrý, že mi připomenula tak Condoleezza Rice. Of energy. You simply want to change Vy prostě chcete změnit tu strukturu the structure of energy dependence. této závislosti o energii. Vy chcete být You více want závislí to o depend more on the North American severoamerické energii. energy platform, the tremendous bounty A ten neskutečného jakoby blahobytu od ropy a plynu, of oil and gas that we're finding in North America. který máme v Severní Americe. You want to have pipelines. Vy chcete mít pipeliny, které nejdou skrz Ukrajinu a Rusko. That don't go through Ukraine and Russia. For years we Pro roky jsme se snažili Evropany, tried to get the Europeans to be interested in aby se více zajímali o jiných pipeline cestách. different pipeline routes. It's time to do that. A je na čase to tak konečně prosadit. Nejde krásně, jak je to dlouhodobě plánované? Áno, áno. Toto konečně ukážu, na to jsem chtěl dávno už ukázat. Jak německý mainstream tady píše, počkejte, to bylo. Teď to nemůžu najít. Se narychlo. Mám to je někde uložené, to už je starý příspěvek, už to mám dávno v plánu, že vám to chci ukázat. Bylo to z německého Fokusu. A to je z roku 2014, jak Rusko bude kolabovat finančně. Jo, na cestě k tomu, než to najdu, tak jsem našel toto. Těchto příkladů je hodně. Pojď se, Marto, jak ta klimatické oteplení, jak nás ohrozuje. Tady nahoře máš 100 roků starou fotku Sochy svobody. Áno. A přitom stoupající jako levely, bože. Áno. Veď vieš, čo jeden múdry človek na to poznamenal, že ľudia, veď vás tu strašia Spojených štátov, že hladina morí stúpa, oceánov, všetko bude zaliaté. A prečo všetci tí vrátane tej starej nádhery, no vidíš, je meno mi vypadlo, tá, čo bola predsedkyňa snemovne, taká stará plastika, určite vieš, ktorá, tak tá, Biden a ostatní, prečo si kupujú rezidencie priamo pri oceáne? Áno, anebo ten bankér, co povídal, že Florida má brutál nákup, jo? Florida má úplně zmiznout vlastně podle těch blbostí. Jo? Áno. No dobře, podívám se tady dál, tady to někde bylo a to bylo úplně super. Jak vidíte prostě, jak věřit tomu mainstreamu. Marto, co povídej? No, vieš čo, stále sa pokúšam si spomenúť na jej meno, bo tá mala toho za ušami tiež. No najlepšie bolo, keď bola pandémia a všetci mali zatrhnuté sa, no žiadne reštaurácie, žiadne kaderníctva a ju odfotili, jak ide do kaderníctva, kvôli nej otvorenému. Ale kurník, jak sa volala? Taká stará baba, strašne bola proti Trumpovi, teda, ale vidíš, neviem si spomenúť na jej meno. Nancy Pelosi, teraz. Nancy Pelosi, to bola ona. No a Biden, som vyšla povedať Biden, si nechal postaviť okolo svojej rezidencie, ktorú má teraz pri mori, ohromný plot, bez ohľadu na to, čo susedia, či to chceli alebo nechceli. Vysoký, myslím, 3 alebo dokonca či až nie 5 metrov, vysoký plot, ktorý ho
chráni pred zrakmi ostatných, lebo tomu vlastne umožňuje použiť status prezidenta. Že za to, že je prezident, tak on potrebuje mať svoje súkromie a nebyť nikým videný. Ano. No, paráda. Tady jsem viděl krásný citát, ještě to nebudu ukazovat, ten obrázek, to je od Friedrich Schiller, že demokracie je diktatura hloupých, to je taky celkem dobrá věta. A jo, a tady myslím, že už se tomu blížím. A doufám, že to najdu. No, přátelé, nezlobte se, prostě to jsou takové věci, co tak narychlo a teď mi to napadne a chci vám to ukázat a je to prostě živé, tak ne, vždy se to hned podaří. Jo, kdyby se to nenašel, tak nicméně jde o to, že Focus, jeden z hlavních německých mainstreamů, tak tady v roce 2014 psal o tom, jak Rusko se zhroutí. Jo? Jak je prakticky už platobně neschopný, jak už neví jak dál a já nevím co. Prostě takovýhle dřísty, jo. A úplně pravý opak se stal. Rusko je na tom líp než kdykoliv předtým. No veď hej, Zdeněk, ale si polož otázku, že prečo? Lebo oni sa spoliehali, že sa im podarí vytvoriť, že sa stretnú s tým istým Ruskom, ktoré bolo za Jelcina v 1990. A oni sa spoliehali na to, že Rusko bude stále tak slabé a že ho nájdu v takej pozícii, tým pádom robotu máme takto hotovú a sme pri zdrojoch a pri všetkom. No ano, len přesně tak. Stretli sa s niečím celkom iným a podľa toho sa to vyvíja. Přesně tak. No, víte co, nebudu teď tady dál s tím tohleto si hrát, tady těch příspěvků je milion a chtěl jsem to vám ukázat, jenom abyste viděli, jak oni žou. Zkusím se ho najít na příště a potom vám to ukážu a abyste to měli jako v dokumentu. No, ještě se podívám, jestli tady něco mám. Jo, tady taky celkem logické riziko, co se týká těch solar panelů. Marto, už si někdy s tím nad tím uvažoval, jako například tady v Texas, že může být něco i jako krouhy? A máš po solar panelech. Totálně rozplákaný solár panely. Nekonečný moře solár panelů. Bezpečná forma energie. A to Texas je velmi společný stát. Ale kroupy padají tam. Tam. No, ale to si, neviem, či o tom vieš, ale to bola nenormálna búrka, ktorá postihla Mexiko a následne Texas. A to boli krúpy vo veľkosti niekde, no, nie golfových, ale tenisových lôpt. Mm-hmm. To boli také krúpy. To bolo, no, proste modifikácia počasia ako z učebnice. No vieš, keď Texas nechce poslúchať, tak ich ideme trestať. No, už musíme pomalinku skončit, je fakt pozdě. Tak. Tady, toto je jako vrchol hlouposti. Grilovací uhlí. CO2 neutrální a biocertifikované. Tak to mi ukáž. Jeho aj vidno, ako vyzerá? Ne, toto je jenom taková jedna blbost popři. A potom Němci mají nový národní dres. Zdeněk, vieš, čo je vo vnútri toho sáčku? Ne? No nič. Ako môžeš mať uhlie? Áno, jasne. Němci prezentují nový národní dres, jo? Toto má být ten dres, teda jako když oni nehrajou jakoby domácí tým,
Ale pojď, jak se ten dres vypadá. Hrdý Německo. A teď ukážu něco, přátelé, abyste měli zase představu, že tady vám nefalšuju nějaký věci. Věřím tomu, že si nemyslíte, že vám něco falšuju. Ale jdeme sem se podívat. A tady zadám, podívej se, bisexuelle flagge, bisexuální vlajka, Marto, a podívej, ano. Bisexuelle flagge, a kuk, a máme ji tu. Nová německá vlajka. Ne, nová německá vlajka, ale nový německý národní dres. No viem, ale to je už ako keby krôčik len k novej nemeckej. Jo, máme bisexuály v německém národním týmu, fotbalovém. Tak. Takže toto je taky pecka. No a víš co, já bych to ukončil možná s tím, já si všechny ty videa, co mám ještě tady připravím na příště a ukončím to s tím projevem, který dneska dost dobře pasuje, který jsem jednou měl, co jsem nahrál jako podcast z toho Nového Zélandu, kde ten chlapík, který se dostal jakoby do styku, já nevím, jestli to je pravda, jo, ale zdálo se mi to dostatečně zajímavá teorie, že jsem to tehdy jako přeložil a nahrál do češtiny, jaký je ten plán těch globalistů. Tak jako na závěr bych toto ještě ukázal. A v tom máme vlastně všechno. Tak, Marto, jsi připravená a potom končíme. Ano. Dobře. To je staré video, tady mám ještě ty moje reklamy. Miliardáře. Počkej moment, jdu tady naspátky. Tak. Já vám neřeknu, kdo a proč. Povím jen tolik, trávil jsem několik dní s touto osobou, která má bungalov na Novém Zélandu. Bylo to pro mě poprvé, když jsem se setkal s někým tak bohatým, miliardářem. Setkali jsme se náhodně poté, co jsem pro něho udělal několik prací v Queenstownu. Pili jsme, jedli jsme a diskutovali jsme. Byl jsem k ním pozván na víkend. Šířím to teď, potom, co se mi podařilo to zpracovat. Byli ke mně přátelští a otevření. Ovšem řekli, že když o tom budu mluvit, že jsme se nikdy neviděli. Ale smáli se a říkali, že by tomu i tak nikdo nevěřil, tak klidně o tom mluv, jen neuvádějí naší identitu. Oni říkali, že se tady nemusíme ničeho obávat a tak mi sdělili, že se mohu považovat za jednoho z nejšťastnějších lidí, kteří se právě nachází na Novém Zélandu. Ptali se mě, jestli jsem si nechal dát tu očkovací látku a ulevilo se jim, když slyšeli, že ne. Říkali, že Kiwis, tedy obyvatelé Nového Zélandu, budou dostávat protilátky i tak, ale někteří to nebudou zvládat až k tomuto bodu. Přece někdo bude muset řešit ty věci pro mě, ty miliardáře. Ptal jsem se, jak má podle nich vypadat ta finální hra této covidové věci. Ptali se mě s velkým zájmem, co si myslím já, ale nedotkl jsem se toho ani náhodou. V podstatě řekli následné. Před mnoha lety byl vypracován plán a dlouhá léta to bylo vše, jen plán. Museli čekat hodně roků, než měli nutné technologie k dispozici, aby se ten plán dal zrealizovat a aby se dali zrekrutovat ty vhodné osoby. Jde definitivně o novou globální vládu, která má být dosazená. Detaily se ještě dozvíme. Tato nová globální vláda je již ve funkci a pracuje už léta v absolutní tajnosti. Čeká na boční línii a pohybuje s šachovými figurkami. Nová vláda potřebuje některé z těch nejlepších hlav na planetě. Téměř všichni se k ním přidali z vlastní vůle, s důvěrou k věci a k nové globální vládě. V jejich očích se jedná o brutální sílu, která chce zachránit lidstvo za každou cenu. Bylo mi řečeno, že ty, kteří se tomu bránili, byli opatření. Ale ve většině případů dostali ty osoby do větších skupin a v průběhu diskusí se podařilo je přesvědčit a oni se zavázali. Ve většině případů se tyto hlavy snažily získat fiktivní práce a prošly v prvním kroku psychologickým vyšetřením. Tento plán probíhá v plném proudu a jedná se o nejvíce komplexní řadu pohybů, které vůbec někdy byly spuštěny. Tento plán spočívá v tom, prakticky každého občana dostat k tomu, aby násilně povstal proti své vládě. Způsob, jak to dělají, je geniální a zlý zároveň.
K realizaci tohoto plánu se ptala moje náhodná známost, jak bych to dělal já. Jak bys způsobil to, aby každý občan v každé zemi světa povstal proti své vládě? Já fakt nevím. A tak mi začal vysvětlovat základy. Musí existovat globální, uměle vytvořená nemoc. Musí být vytvořen hromadný strach, panika a paranoja. Vůdci, vědci a média se musí dohodnout nad jedním konsenzem ohledně opatření, která jim budou víceméně vyhotovená bez toho, aby to vůbec chápali. Vůdci, vědci a média jim víceméně slíbí, že toto opatření je bezpečné a účinné. Mně se zdá právě tato část zajímavá. Naše vůdcové, vědci a média nejsou zapletení do tohoto plánu anebo dokonce části tohoto plánu jakýmkoliv způsobem. Nikdo z nich, ani Fauci ne. Jsou jen žrádlem pro elity, slouží určitému účelu a budou následně uklizení anebo předaní zuřivým davům. Těch pár výjimečných, kteří zpochybňují toto opatření, bude různými způsoby zdiskreditováno a cenzurováno. Sankcionovaná opatření jsou biologické jedy, které potřebují 2 až 3 roky, než plně účinkují. mRNA byla nejpokročilejší technologií, na kterou čekali. Veřejná média zabezpečují, že lidé budou prosit o tato opatření a budou kvůli tomu dokonce stát v řadách. Dá se říct, že tento plán k tomuto momentu dobře funguje a že je dosud velmi úspěšný. Přijímání mRNA bylo enormní a lidé věří, že toto opatření je jedinou cestou zpět k normalitě. Bylo mi řečeno, že to překonalo jejich nejoptimističtější očekávání. Jak to bude pokračovat? Tady se plán bude finalizovat. Vědci se obrátí, když se jedná o očkovací látku. Bylo mi sděleno, že vakcína s časovým postupem bude zvýšovat počet infikovaných a mrtvých, že budou umírat miliardy a lidé budou zuřit a zhazovat jejich vlády. Jejich vůdcové, vědci a média budou pronásledovaní a v ulicích oběsení. Obě strany zlikvidují jejich vlády dokonale. Ta provakcinační strana, která byla totálně zrazená a bude umírat, bude zběsilá. Antivakcinační strana bude vzteklá kvůli tomu, co její vláda dopustila. Řekli mi také, že když se toto bude dít, vzpomeň si chvíli na Mad Max, ale mysli na Nový zélandský Elysium. Existuje pár vyhlídnutých zón jako Nový Zéland, ale z důvodu geografie a infrastruktury je Nový Zéland označen jako první zóna. V momentě, kdy masy budou osvobozené od jejich vlád a po dostatečném utrpení, v tomto momentě se objeví nová globální vláda jako spasitel světa. Bude to lehký prodej, říkali mi. Tolik k tomu. Asi jsem toho hodně vynechal. Hodně o tom mluvili, ale ignorovali moje přímé otázky. Říkali mi, že mě mají rádi a že chtějí, abych byl v jejich blízkosti, když bude po všem, a že jsem byl pro ně velmi užitečný. Nevím, něco ve mně mi říká, že si ze mě jen chtěli udělat blba, ale cítím se teď líp po tom, co jsem to zveřejnil. Tak ten citát toho Platona jsem ještě chtěl nechat. Ten sedí. Jako já, možná k tomu třeba jako poslední věc dodat, že vy, kteří jste to tady hned spolu organizovali, tvořili, i tady ty šílenci s tím soudem, to ještě, ten list vlastně, toto je odmítnutí mé požadavky na zastavení exekuci kvůli té pokutě, kterou mám platit, těch pár eur za nenošení náhubku v Bratislavě na veřejnosti. Já samozřejmě to v životě nezaplatím, radši půjdu do basy. Ale tytohleto lidi, kteří toto spolu tvořili, tak myslíte, že vy jste na tom teď líp? Vy si myslíte vážně, že vás nechají na pokoji? Že vy jste teď nějak chráněný nebo co? Jí vás odpálí jako kus špíny v momentě, co vás nebudou potřebovat, anebo vás budou obětovat v momentě, když jim to bude líp. Jako
Toto je tak krátkodobá výhra, tohleto celé, tyhle ty papíry a to, co mi furt tady posíláte. Toto je jenom malinká věc, ale to celé, co se stalo za ty poslední léta a za ty poslední desetiletí, to rozkrádání krajin a tak dále, v životě z toho nebudete mít žádný prospěch. A když nebudete trpět vy, protože už jste moc starý, tak budou trpět vaše děti za to. Zdeněk, ale budú, neboj sa, spravodlivosť si ich nájde. Ak nie na tomto svete, tak na tom druhom, o tom nemusíš mať pochyb. 100%. Já už nebudu číst ani ty listy, co jsem napsal jako odpověď, to přečtu příště. Tak. A i ty trestné oznámení do té doby připravím. Tentokrát už se to rozšířilo, teď už mám nejenom tu Ficovou, jako předsedkyni toho zdravotního úřadu, mám toho exekutora Nestora z Bratislavy a teď ještě i tady tu paní, počkej, jak se jmenuje, ale jinak to taky nerozumím, je to vůbec právnoplatný, jako nevím, jestli tady ještě někdo vydržel, ale případně teda v záznamu, když to vidí nějaký právník, by mě zajímalo, že když máte nějaký takový spis a máte tady na konci jenom nějaký jméno, nějaká paní magistr Alexandra, co to je, Grudská nebo co? Ano. Je to bez podpisu, jo? Bez razítka, bez ničeho. Tak mi to připadá nějaký divný, nebo ne? Nemuselo to být dřív odrazítkované a normálně oficiálně potvrzené, nebo tohle to mohl napsat kdokoliv teoreticky, to mohl, já nevím, nějaký student si vytisknout v univerzitě a poslat mi to. Jo? A to ti prišlo poštou? Doporučeně, jo. Čiže keby to prišlo e-mailom, tak to je tak trošku viac. No, e-mailem můžeš dát do spamu, to nic se nemusíš o to zabývat, ale poštou na to já reagovat musím. Ale mě zajímá, jestli dneska už se jako tyto spisy nemusí podepisovat. Dřív to bylo, že muselo být razítko a podpis pod tím. Jo? No, to je zaujímavý postreh. Je to divné, ale každopádně příště vám o tom přečtu, co jsem teda odepsal. Samozřejmě se vztahuju i na ty RKI files, které tehdy ještě nebyly aktuální. A i na to stále věřím tomu, že i ta Kottlarová komise nevyjde s tím, že to všechno bylo právnoplatné. Jako, jak užkoliv teda je to momentálně divný, nebo nevíme nic. Do určité míry to i chápu, jo? Že nebudu zveřejňovat mezi tím něco až na závěr. Což úplně nerozumím je, že klidně, že by se mohli více zajímat o tyto německé věci, protože to se týkalo i Slovenska, to se mohli zeptat i mě. To jako já nejsem žádný narcist nebo co vůbec, jo? Ale bylo by to logické, když už mě tam znají a ví, kdo jsem a ví, že jsem všechny věci, co jsem kdykoliv zveřejnili v TV Slovan, tak vždy byly maximálně ověřené. Takže to mě diví, ale dobře, nechám to tak, ale věřím, že aspoň ta informace toho člověka, který je v rámci té komisi, tak byla taková, že všechny věci budou anulované i tak, jo. To by bylo dobrý. To jsem taky do toho napsal, ale příště vám to přečtu, jak jsem to napsal. Těšíme se. Jo. Marto, já ti moc děkuju. Ty už máš taky už 9:30 asi, ne? Nebo kolik máš? 7 hodin 20 minut. Jo, večer. Tak nemáš to tak pozdě. To ještě no, na rozdíl od teba, čo ne. Už máš... U mě už je skoro 1:30, no. Tak můžu spát. Tak měj se hezky. A všem, co vydrželi do dneška, do dneška ano, a do tohoto pozdního hodiny, tak hej, Vrďo, vy jste fakt úžasní lidi. Ještě stále je tady kopec lidí. Tak dobrou noc, běžte spát, ať si užijete víkend a nebudete prospat celý dny. Tak. A všetkým prajem naozaj krásny nadchádzajúci víkend a nashledanou v lepších časech. Přesně tak. A vidíme se příští týden, už se zase těším. Tak, ahoj. Ahoj, čau. Pa. Čau. Přátelé, ještě vás prosím o pár vteřinek vašeho času. Když budete mít chvilinku času, běžte prosím vás na naši web stránku www.chcemeslobodu.sk a tady nahoře najdete políčko novinky. Klikněte na to a přihlaste se na odběr novinek nebo newslettera, jak se dneska říká. Napište tady klidně vaše jméno, anebo napište nějakou přezdívku, je to úplně jedno. A pod to váš e-mail, já vám sem tam potom pošlu nějaký novinky, nějaké události nebo něco, co se děje. Si budeme takovou jakoby novinkovou komunitu.
A jednoducho nebojte se, já vás nebudu nějak spamovat, nebo co to píšu jenom já, ale sem tam prostě vám pošlu, když je něco nového, nebo když se něco děje, a nebo když se něco nového zveřejní a tak dále, tak dostanete ode mě krátkou zprávu. Takže budu velmi rád, když tento čas budete věnovat. Přeju vám všechno nejlepší, zdravím vás srdečně a mějte se pěkně. Čau, čau. Ahoj, dneska to bude docela vážný téma, protože nedávno, jestli jste si všimli, tak jsem dával video ohledně takzvaného saharského písku ven a žádal jsem vás, abyste udělali nebo vyzkoušeli magnetem, jestli ten písek náhodou nemagnetizuje, že tam je hodně těžkých kovů a prostě něco, co tam nepatří, protože klasický písek by rozhodně neměl magnetizovat. Posílali jste mě spoustu videí, tady se na ně můžete podívat, kde opravdu ten písek magnetizoval a je to vidět na těch videích, jak spousta z vás to zkoušela. Přišlo mi opravdu spousta těch videí a nebylo to jenom na jednom místě, bylo to na celém Československu. Ale to není o tom, o čem bych chtěl mluvit. Já jsem našel dokument před 2 lety v Bosně. Lidi byli taky naštvaní, že tam na ně padá ten prach a nechali si udělat rozbor. Udělali to tak šikovně, že si vzali písek ze Sahary, na kterým udělali rozbor, a pak si vzali ten prach setřený ze skla auta, který jim čerstvě napadal, a udělali rozbor a porovnali to. A ty výsledky jsou tak šokující, že ani není možný vůbec, že je to pravda, a pojďme se na to podívat. Takže rozbor je dělaný v Bosně a tady vidíte, že to je z roku 2022, je to před 2 lety. A pojďme se podívat například na aluminium. Je to, kolik je to? 14,2 mg na kilogram bylo v saharském písku a 10 342 bylo v tom vzorku. To je 71 000% navíc. Podívejme se na arzen. To je silný jed, takže kolik tam máme? Máme tam 0,5 mg na kilogram a 22 v tom setřeném písku. To je 4300% navíc proti saharskému písku. Pojďme se podívat na bor. Bor, originál saharský písek 0,099 mg na kilogram a setřený písek ze skla auta 26, to je o 26 000% víc než v saharském písku. Bárium. Pojďme se podívat na bárium. Originál 0,471 saharský písek. 311 v tom setřeném písku, to je 65 000%. Podíváme se na kobalt. Originál saharský písek 3,25, prach ze skla auta 15,4, to je o 373% víc. A máme tam dál železo, proto to magnetizovalo, tak se pojďme podívat na to železo. Originál saharský písek, železo na 1811 mg na kilogram a setřený písek z prachu 42 270. To je o 2234% víc než v saharském písku. Litium. Podíváme se na litium. 0,65 originál saharský písek. 4,96 z prachu auta. 663% navíc. Mangan. Pojďme se podívat, kolik je tam manganu v originál písku. Ze Sahary 19,2 mg na kilogram. 1339. To je o 6800% navíc v tom prachu, který padá na nás. A teď se podívejte na tu největší bombu, která v tom rozboru vznikla, nikl. Nikl, originál, saharský písek 0,05 mg na kilogram a zeškrabaný 125 mg na kilogram. A v přepočtu na procenta je to o neuvěřitelných 250 000% víc, než je originál saharský písek. A ještě nakonec olovo. Podíváme se, kolik bylo olovo. Saharský písek 5,02 a 44,3 prach ze skla auta, což je o 782% víc, než by vlastně mělo být v saharském písku. A ještě tady jsem zapomněl, tady máme další bombónek a je to zinek. A když se podíváme na zinek, na jeho výsledek, tak je to 10,43 originál a 671 mg na kilogram je zeškarábaný prach z okna auta, což je 6000% navíc. Tady ten celý dokument vám nechám v popisku, abyste se na něho každý mohli podívat. Takže jak jste mohli vidět tady z tohohle videa a tady z tohohle rozboru, který proběhl v Bosně,
To je katastrofální výsledek. Tohle je obsah prachu, který jste stírali a posílali mě, jak magnetizuje, tak to magnetizování je to poslední, protože ten obsah toho, co tam je, to je obrovská katastrofa ekologická. A pojďme si uvědomit, že nejde jenom o tom, že to máme někde na střechách, na autech, ale dýcháme to, je to v půdě a je to ve vodě. Už jsem před nějakým časem na výzvu, nebo v podstatě mě inspiroval Radovan Dlhý, tak jsem udělal skupinu na Facebooku Kvalita vody CZSK, kde už je 3000 lidí a jsou tam domluvený kraje, kde se bude dělat odběr a vzorků vody z každého kraje v České a na Slovenské republice. Budou se dělat rozbory a konečně se s tím začne něco dělat, protože tohle je náš život, tohle je naše voda, tohle je náš vzduch, to je to, co dýcháme a vykašlete se na to, jestli vám někdo říká, že vám nad hlavama nikdo nic nestříká a vysmívá se vám. Pokud vám to vadí, tak s tím začněte něco dělat, začněte mluvit, musíme začít akci, protože tyhle výsledky, to je všechno způsobený chemtrails, který stříkají nad náma. Je jedno, jestli tomu říkají geoengineering, je jedno, jestli tomu říká osévání mraků, nebo zastíňování slunce, ale ty letadla tam vypouští chemikálie, které potom jsou měřitelné v tom prachu a ve vodě tady na Zemi a máme to všichni, to je jedno, kde žijeme, protože se to pohybuje v atmosféře. A je to velmi důležité to řešit. Mimochodem, Tennessee, stát v USA, zakázali federální vládě provádět osívání mraku a zastíňování slunce nad jejich státem. To znamená, že žádná konspirace, je to pravda, ty letadla skutečně, a všichni to vidíme. Já si pamatuju, když jsem byl malej, tak nic takového se nedělo, aby zůstávaly čáry za letadlama na obloze a žádný saharský písek tehdy nepadal. Takže pojďme se postavit tomu, pojďme začít o tom mluvit a pojďme začít jednat. Je to katastrofa, to, co s náma provádějí, ale mnohem větší katastrofa je, když s tím nebudeme my lidi nic dělat.